upozornění. Toto video není přístupno dětem do 4 let, protože obsahuje hlasité zvuky smíchu a také spoustu divných záběrů, kterým nerozumíte. Děkujeme. Vítejte u dnešního dílu, kdy se proskoumává tenhle náročný vesníček. Kdy se proskoumá tahle vánoční? Tak fajn. Hele, soby. Tam nahoře, vidíš je? A tady jsou taky soby. A tady jsou chatky. Na té straně můžeme zahlídnout Santu a jeho černého koně, který se tady pasí. Je to nějaké Sofie. Sofie Mystery Sage. Ena. A na tvůj ohradu se sobama. Že máš skřítek. Aha. To je stará, a hyponíka tam někdo dal. Zde máme nějaké stání prkotí. Zde můžeme položit pěkný koně a nechat to tady. Po celé vesnici jsou... skříci na střeše. Viděla jsi to? Viděla jsi to? On normálně skočil ze... Zase on skáče ze střechy na střechu. Jo. Oni jsou dva. No a po celé vesnici jsou vesničky, po které jsou to. Po celé vesnici jsou vesničky. Aha. A vidíme na jednu vesnici. Chátky. Čau, jo. Já jsou posvícené. Jo. Dál. Protože vesnice je obdivá noční strom. Zde můžeme vidět. No, můžeme vidět. Jsou tu obchody, jo. Krásné sobí, krásný sobí svetřík, nebo s hvězdičkou, nebo starý svetr. Mám teda? Jo. Je to nádhera. Je to kouzlo. Tady máme i kavár. Kavárna je tady. Jinak každý den se tu můžou sbírat. Čepička za to se dostávají. Jo, jsme tu žádnou ještě nenašli. Nebo už to pozbírala. Ne, dneska jsem tu ještě nebyla. Já nevím. Nebyla jsem to. Ty jsi tu? Ne, nebyla. Jsou tady nějaké čerpky, jinak je tu obří skluzávka. A led, který je vážně hrozný. Ale je zabavné vidět. Ne. Vidět to škola. Protože když na ně takhle běhnete, tak pomalu sklouznete. Vidíte pospátku? Velké vzduchu s hvězdičkama. A má vzduch v krku. Nemá, to se dětá. To jsou stromy. To jsou palmy. Palmy. Skočíme na vrhu tady. Nějaká bab nádherný, sněžný. Ne, dej mi kou, ne, prosím. Ne. Okay. Můžu jasný? Jo. To se přijde najíst. To je normální. To máš pěkné okno. Okno, máš pěkné okno. Máš je umyté. Není dáč. A já nic? Nepoděkuješ? Jo, nic. Jo, co je? Teď se ztratili čipsy. Teď se převrátili čipsy. Ztratili. Je to tu překrásné. To je nechutný. Ani jednu čipsy. Že jsi to pozbírala. Ne, já jsem to fakt dneska nebyla, ti přísahám. Jsem to ne...
nebylo. Ne, jak jsem to mohla teď když to. Zkus vyskočit na tu střechu. Na tu střechu, jo. To se musíme dojít. Tak. Tak ještě. Jak jsem měla dusku zadko, vrazila jsem do těch sud. Vrazila do sudu, vrazila do stůlu. Zkusíme tu. To sbírat. Já jsem to nezbírala. Ty mi nevěříš? Ty nevěříš mě. No to je jedno, jinak u... za úkoly a tak můžete pozbírat takové hvězdičky a za to si můžete koupit v tým hledovci velký. Viděl tu někdo čepku nějakou? Pro mě tu celou na... To je celou nahladu? Ne, nevidím. Takže, co tady máme? No, bojíš se kamí trošku nebo nebo kamarádi s kamma? Bojíš se, dobře. A už si dáváš větší pozor, že? La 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 Tak to je nejlepší teď na světě. Všechno ti byl přijel. Tady jsou krásné bagety. Perníky. Bagety jsou dobré. Sladkosti. Horké v jablku. To jsou ti naši skřídci, ne? To jsou tvoji skřídci. Já vím, že tam je červená. A proč to neřekla? Tak ty jsi chtěla jet tady, tak jsem to jela, no. Ty jsi říkala, že po pintě jsou taky. Já ti říkala, co tam bude jet po pintě, a potom tam nebude sami tady. Řekla. Tak mám jít proti do té věřící, tam nebylo vůbec nic, tam to úplně podělalo. Čemu se sluníš jako? Vidíš, vidíš, červená. A to je ještě červená bílá. A to stojí 2000. Mám černou kočku, musíme koupit nějakého barveného. Co je to dáma? Je to, že oni stojí z tak hodný. Dívej, tak jdeme komentovat. Jdeme rád zvat na to. Jdeme na celou dobu, co tady baví. Tak. Ne. Vítejte! Počkej! Upozornění. Toto video není přístupné dětem do 4 let, protože obsahuje hlasité zvuky smíchu a také spoustu divných... First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that they...